Tak a jdeme z Malty, vezeme postup, vítězství, takže spokojenost po zápase. Jo, tak spokojenost, vypadalo to tak, jak jsme očekávali a jsme rádi, že jsme i tenhle zápas vyhráli a pak i trošku tak jako v klidu dohráli a nebyla to žádná panika. Čekalo se na první gól, ten to asi všechno zlomil, tu dnešní odvetu. Jo, tak zlomil, tak oni se snažili dát ještě rychle nějakýho góla, aby se dostali do toho zápasu, ale tím prvním gólem, co jsme dali, tak už se to zlomilo a v podstatě už neměli moc nějaký odpor a už se to spíš v klidu dohrávalo a jsme hlavně rádi, že jsme to zvládli. Ty jsi vstřelil vlastně první gól v sezóně po Bayernu Mnichov i v Evropě po delší době, takže spokojenost i ty osobně? Jo, tak určitě každý gol pomůže. Teďka ze začátku ty moje výkony nebyly úplně ideální, takže jsem rád, že dneska jsem ten gol dal a že jsme to zvládli. Teď nás čeká poslední krok v tom playoff, že věříš, že je v naší síle to zvládnout a dostat se do základní skupiny? Jo, tak já tomu věřím, myslím, že každý tomu musí věřit a jinak bychom tady nebyli, takže doufám a věřím v to, že to zvládneme. V neděli nás čeká v Lize Olomouc, máme výzvu pro fanoušky, abych přišlo 10 000. Věříš, že se to povede? Tak věřím, chodí teďka, podporujou a je vidět, že nám to pomáhá, takže já věřím, že přijdou a že to společně zvládneme. Honzo, po premiéře v Lize přišla premiéra v evropských pohárech, tak jak jsi si užil dneska? Tak já jsem byl nesmírně šťastný, když už jsem to jenom se dozvěděl, že budu mít premiéru. Byl jsem rád, že se mi ten zápas povedl. Určitě jsem rád, že jsem dostal jako takhle důvěru od trenérů a já jsem si to na 100% užil, takže super. Navíc měl prsty v tom prvním gólu, vlastně zakládal si tu akci. Jo, tak viděl jsem nabíhat Moskyho, zkusil jsem to dát prostě na zadní jenom takovým lobem. To vyšlo, Mosky dobře do souboje a pak už jenom Ibra dobře uklidil, takže za to jsem taky moc rád. Dneska tady na stadionu vlastně byli slyšet jenom naši fanoušci, kteří přijeli. Jak vám to pomáhalo na hřišti? Tak já, když už jsem jenom takhle, jsme šli jakoby celý tým na tu rozcvičku, tak už jsme viděli ty fanoušky a byli jsme za to nesmírně rádi. Já třeba sám osobně, jako jsem to nečekal, že jich přijede tolik, ale i pak na hřišti prostě byli slyšet a to vám je dodá prostě tu energii a ten drive a za to jsme byli nesmírně rádi a děkujeme jim za to. Pokud jich v neděli přijde 10 000 na ligový zápas Olomoucí, uspořádáme autogramádu nových hráčů, to znamená, že se to týká i tebe. Jo, tak já věřím, že určitě přijdou, teď poslední domácí zápasy všechny fandili skvěle, bylo jich několik, takže já budu určitě rád, když přijdou a budu rád za každého, komu budu moct dát autogram.